Když tahle pouliční kočka začne krást v supermarketu, vůbec netuší, jak moc se jí kvůli tomu změní život. Nejdřív si myslí, že je hrozně nenápadná. Každý den krade párky, aniž by ji někdo chytil. Jenže kočka neví, že bezpečnostní kamery v obchodě zaznamenávají každý její krok. Místo, aby ji ale vyhodil, majitel supermarketu se jejími lstivými kousky tak baví, že začne párky pokládat na místo, kde se jí budou brát ještě snadněji a dokonce jí dává na výběr různé příchutě. Postupem času si kočka uvědomí, že se už nemusí skrývat. Teď může hrdě nakráčet dovnitř, jako by jí patřil celý obchod, vzít si párek a přitom se majiteli dívat přímo do očí. A i když jí majitel nabízí různé druhy kočičího krmiva, ona si před odchodem stejně ukradne párek navíc. Po týdnu si ale majitel všimne, že kočka najednou kulhá. Jedna její noha je zraněná. Neváhá ani minutu a vezme ji k veterináři, aby jí pomohl uzdravit se. A protože nechce, aby se kočka znovu zranila, rozhodne se ji adoptovat. A teď? Teď má kočka nekonečnou zásobu párků, které si může užívat každý den.